Jsou to už 2 roky, co vás pod hlavičkou Ambulance aktivního zdraví motivujeme ke změně životního stylu. V tomto studiu jsme si s mými kolegyněmi a kolegy povídali o důležitosti vyvážené stravy, zdravém pohybu a spánku, ale také o civilizačních chorobách, jako jsou diabetes, hypertenze nebo obezita. Závěrečný díl této série bude patřit vám, divákům. Ve studiu přivítáme 2 z vás, kterým pomohla Ambulance aktivního zdraví k reálné změně životního stylu. A společně si také shrneme všechny nejdůležitější poznatky a rady, které v Ambulanci během uplynulých sérií zazněly. Nenechte si ujít tento předvánoční speciál pořadu Ambulance aktivního zdraví.